Potkal jsem svého strejce, co neměl ani jedno vejce. Řeknu vám, byla to hrůza. Vypadal jak nějaká čůza. Jmenuji se Pavel Hrůza, nejsem vůbec žádná lůza. Ukáži vám svoje vejce, jsem totiž vajec prodejce. Žil jsem sviště, koho srazím příště. Bylo to na konci ulice, je z něj skvělá čepice. Mám já silnou motorku a vzadu na ní mám pěknou holku. A teď už vím, že silnice není žádný hřiště, srazil jsem sviště. Omlouvám se, svištíku, to jsem, ale vůbec nejsem hodný, teď ti i hned pomůžu. Máš kartičku pojišťovny. Jsme tady jedna banda, tomuhle frajerovi říkáme panda, tomuhle říkáme tunel, má strašně nemocnou Vanilkovou nebo jahodovou, ne, míchanou, ne, já už ji měl. A já k vám šmakovala, ne. Vidím, že jste mladý, jo. Nepotřebujete se vykakat, už ne. Koupil jsem si tady zmrzlinu, proč udělal jsem tuhle blbinu? Naše zmrzlina je točená, já se jmenuju Kačena. Já už jsem si na vás stěžoval, někoho jsem rychle zavolal. Kde je? Snad to nebude inspekce hygienická. Já začnu být asi hysterická. Už tam svištím, už jsem pomalu na koupališti. Poštěp 4P, vidím osoby celkem 2. To jsem já, co volal halo. Kde jste takhle dlouho, prosím, byl? Tady se to hrozně moc už stalo. Já jsem se také i poblil. Teď mi hochu velmi pěkně řekneš přesně, proč ses poblil. Teď hochu velmi řekni, proč blil. Řekni to, proč blil. Řekni to, teď proč blil. Řekni to, teď proč. Já nechal na pevnině psa. Proto jsi smutný? Co budeme vařit? Do Šanghaje. No. Dělám smažený kočky. Jík.
Kucí. Akorát teď je to tam takový horší, že jo? Ale člověk si najde něco hezkého. Hovínko. Kokino! Kokino! Macíku dělá kokinko! Co mi stává furt teďka. Já vždycky, když se podívám, tak se posereš. To určitě, ale nesouvisí to s tou